Ahoj, hrdličky. Vítejte u tohohle improvizovaného videa, kterým bude nejspíš vlog z Řecka. Každopádně jsme se rozhodli prostě jen tak, že bychom se mohli konečně zaletět k moři, když máme takový teďka dva plonkový týdny. Tady s tímhle. Měl zdělat, že tě to lechta. Já vám musím ukázat, jak vypadá tenhle byt. Pračka včera jela na plný obrátky, zapl jsem ji asi 10krát. Konusky jsi bral. Přestaň. Měsíci. V bytě je totální bordel, venku prší, takže jsme celý gauč museli přesilovat dovnitř. Léky. Tady je můj kufr. Tady je Lubomírův kufr, což už vypadá trošku líp. Chtěl jsem natočit, co všechno si beru sebou, ale jak jsem to nestihl, takže moje šatna je v katastrofálním stavu. Celá prohrabaná. Tady jsem si koupil ze Zary takový nový kraťáky. Jsou takový 80, 90, vypadají super. Beru si asi 16 triček, asi 5 košil. Košilí? Jak se skloňuje? Košilí. Kraťasy, boty mám jenom dvoje a jsou to nějaký bačkory. Koupil jsem si klobouček v HM-ku, protože ještě ten bucket hat nemám. Tohle je plný léku, samopalováku, opalovacích krémů, mini šamponů, takových blbostí. A co si ještě beru, tak je tenhle ten... Ježišmarja. Můžeš se zaostřit? Tady tenhle ten exfoliační nějaký scrub na tělo, bude to asi něco jako peeling, což se bude hodit před opalováním, aby jsme prostě za sebe dostali tu starou... Tady. Aby jsme za sebe dostali tu starou kůži a líp se opálili. Posléze tady je nějaký body lotion, který bude zase hydratační po tom opalování. A samozřejmě beru i nějaký masky ze Sephory. Takový ty klasiky hydratační. Tady už asi toho moc nenatočím. Koupel na to taky nebudu komentovat. Tady ještě se mi nabíjí strojek. Nabíjí se mi baterky na foťák. Ozvu se vám asi z letiště, nebo z letadla, anebo už přímo z Řecka. By the way, letíme na Rodos, jestli jsem to ještě neřekl. Tam jsem nikdy nebyl. Byl jsem několikrát na Krétě, ale teď letíme na Rodos. Už je asi o hodinu a půl později a já už jsem ve svém letadlovém outfitu. Luboš má zbaleno, já mám zbaleno. Jdeme do Řecka. Juhu! Musíš říkat tančí, když dám to juhu. Ještě jednou. Musíš to říct teďka. Jdeme do Řecka. Juhu! Jo. Tak my už jsme odbavení. Jsme nachystaní na let. Ještě si půjdeme pro nějaké kafe. Kafe a pro něco dobrýho na jídlo. Tak těším, chápete? Lidi, že to je moje první Řecko v životě. První. Moje ne, ale taky samozřejmě dělal problémy při odbavování, protože byl testovaný na drogy. Takže ještě jsme neletěli z Amsterdamu no. Tak jsme si skočili pro sváču do Pola, dali jsme si kafíčko, tohle je tvoje. Danke. Přesně tady jsme seděli, když jsme letěli do Marrakeše. Do New Yorku. Jsme... Vůbec to neposlouchejte. Tak koukejte jenom na moje vlogy, on vám to řekne úplně. Tak my jsme právě přistáli na Rodosu. Žádná covidová kontrola nás nečekala, jak říkali holky. Nás to teda minulo. Teďka se vydáme na autobus směrem do našeho hotelu. Už jsme dorazili na hotel, byli jsme i na takové večeři, kterou nám rychle připravili, protože tady jsou všechny podniky jenom do 12 hodin do večera kvůli covidu. A jsme na pokoji, nechtěl jsem vám natočit first impression, protože jsme už hrozně unavení, tak vám asi ukážu ten pokoj, jak vypadá. Tady dveřma prostě přijdeš. Tady je koupelna. Tak. Další zrcadlo, televize, gauč. Trošku jsme se báli, že tady nebude výhled na moře. Tady je tohle, to jsem k tomu pokoji teda nechtěl, ale bohužel to tady je. Je bonus, který by každý chtěl. Pak to budu ještě reklamovat na recepci. Bohužel nevidíte, a možná vidíte trošku. Tady je taková velká hora, takhle. A tady je pláž a moře, takže máme výhled na moře. Je skoro úplně, ano. Je tady první ráno, noc byla zajímavá. Takže dneska u stolu atmosféra byla, je, atmosféra u stolu je
hustá byla. Bylo tady trošku teplo a klimatizace tady furt jede, ale ne úplně chladí. Je přesně 10 hodin 59 minut a my už jsme po snídani, po bazénu, po opalování. Snídaně tady probíhají formou bufetu. Za normálních okolností byste se nabrali, co chcete. Za covidové situace to tady funguje tak, že za tím pultem je ženská a vy jí nadiktujete všechno, co chcete. Ona vám to plácá na talíř a to je všechno. Je tady docela dost lidí na to, že už je tak trošku po sezóně a je korona. Je tady dost Čechů, je tady dost Britů, takových těch Ejo, čau, čak. Have a little faith in me, yeah. Si z nich všichni dělají srandu na TikToku, jak mají to velký obočí a mluví hrozně rychle s přízvukem, tak těch je tady milion. Hned první noc, vlastně když jsme se šli jen tak projít po pláži, tak nás chytli a šli s náma. Teďka nevíme, jak se jich zbavit, protože tady bylo v podstatě skoro stejně dlouho jako my. Podle mýho spáleného nosu jste už asi pochopili, že tady je opravdu 40 stupňů. Připomínám, že je stále den jedna, takže první den opalování a já už jsem spálený. Právě se chystáme tady do Lindosu. My jsme dostali Lindos, takový nejbližší městečko. A... Jsi řekl Lindos? Ne. Lindos je to město, to bílý, kam bychom jeli, ale... A co je tady? Tak nějaký město. Něco na K, jdeme do města na něco na K. Já vím, já nebo něco takovýho. A... Nevím, jestli jsem vám ukazoval už výhled za dne, takže tohle je náš balkon a tady je náš výhled. Je asi 17:30, takže už tady není tak slunečno. A na dovolených se hrozně rád strapňu, takže vždycky vypadám jako nějaký uchylnej strejda nebo něčí nevlastní táta. Vodu máme a teďka jsme tady... Kterou misu já celou dobu, všechny tři láhve. A našli jsme tady takovej, takovou kapličku nějakou. A tady je strašně hustá taková zátoka, vypadá to jak lom. Mně se líbí, jak on celou dobu úplně mrčel, že sem nechce jít. A pak, když jsme sem přišli, tak vám to jde najednou ukazovat všechno. No takhle, nechtěl jsem semka jít, protože jsme za jeden den sjeli úplně všechno. Jakože úplně všechno, všechno jsme skoro viděli už. Viděli jsme tady tohle, co je u našeho hotelu. Byli jsme v obchodě. Jediný, co nám zbývá, je půjčit si auto a jít někam na výšku. Kolem hotelu jsme viděli všechno. No a tady to je ta skála, tady tohle, kterou znáte z našeho balkónu. Hrozně rád bych vám řekl, že už je to asi pátý den, co tady jsme, ale ne. Pořád je to den první a ano, už jsme se stačili spálit. Ale to je v pohodě, jsme Češi, takže to se jakoby bere. Dneska jsme poprvé využili baru All Inclusive, kdy jsme pili margarity a piña colády. Všechno tady ale zavírá ve 12, takže sranda končí. My si pustíme American Horror Story a asi jdeme spát. Nechci, abyste nám záviděli, jo, ale my jsme si pronajali auto. A je to teda pěkný žihadlo. Je to Fiat Panda, stříbrná. Brum brum. A my mamom's car. Brum brum. Get out my car. A jezdí v tom staří lidi, takže já ne, ale on jo. Tak dobrý, peru sám mě to neba. Tihle nás dostali podobný auto, ale mnohem hnusnější. Tak už jsme dojeli na nějakou pláž, která je tady takhle obklopená horama. Tady je naše autíčko. Měli bychom mu vybrat nějaký jméno. Zatím napište dolů do komentářů nějaký jméno a ty nejlepší volajkuju. Já mu dal jméno, že pak by se někdo urazil, že je to jeho jméno. Ne, vůbec ne. To není jako fakt hezký. Je to hezký, já ho miluju. Ono se řídí jak Tesla, sice jsem Tesla nikdy neřídil, ale řídí se jak Tesla. No, tady nějaká pláž, podle mě to je taková ta hrozně basic pláž a bude tam strašně moc lidí. Čekujte to auto. Přesně pro tebe pláž. Já to nepopírám. Tak bych se neměl točit tu pláž, kdy tady mě někdo nahatej, viď? To není nudistická pláž. Jsou tady Češi. Zkoušeli jsme jet na jednu přírodnější pláž, tam bylo strašně narváno, tak jsme jeli semka, nevím, jak se jmenuje. Jeli jsme předtím na Anthony Quinn Beach a ta byla hodně turistická, takže jsme přejeli na Agati Beach a ta je super. Tady za tolik lidí není, je to celý pískový a tam jdete třeba 300 metrů jakoby do moře a furt máte vodu třeba po pupí. A jsou tady kozy. Ale jakože reálný, tam na tom kopci. A hodně jich tam je. Jinak jsem myslel, že to se ani neodřídím, protože mě tak strašně pálí celý obličej a tekly mi úplně slzy. Myslím, že to semka neodřídím, ale zvládl jsem to. Nevím, jak zvládnu cestu na zpátek.
OK, takže jsme slaní, nic moc nevidíme, protože máme západ slunce přímo do očí. Tenhle je ještě spálený navíc, takže... Ale bylo to super. Ta Agati Beach... Zvedni ruce nahoru! Ta Agati Beach je fakt asi zatím můj favorit, protože není tak přelidněná jako ty ostatní budovody. A jsou tam kozy všude, jakože fakt tam jako bydlej. Tam bydlej. Ta doprava? A jo, tady doprava. Natočím, jak je to tady hezký. Jo, jenom... A takže tam nasekáš 4 hodiny materiálu. To bude stříhat pak. Já koukám na cestu. Jo a trošku, když jsme poprvé vyjížděli, no podruhé, když jsme vyjížděli vlastně z hotelu, tak jsme možná trošku nabourali auto, takže doufám, že se toho nikdo nevšimne. Ne, jenom je to odřený zezadu, ale nikdo se toho nevšimne. Ale je v pohodě, že to je na Lubošovu kartu, takže já jsem v klidu. Samozřejmě, jako vždycky. Já řídím, ty platíš. Já prostě nejsem zvyklý vlogovat, já prostě nejsem dobrý vlogger, vlogmer, vlogmaster. Jsem si patlal teďka řecký jogurt na obličej a dal jsem to na Instastory místo, abych to natočil vám do videa. Takže pokud mě nesledujete na Instagramu, tak nám okamžitě běžte sledovat, protože právě přicházíte o tyhle momenty, který prostě zapomínám dávat na YouTube. Highlightu Rodos si můžete podívat právě, jak vznikl tady tenhle můj face výtvor. Už je druhý den ráno, musím říct, že jogurt teda výborný, sice skoro nezmizely, ale chladil hezky. A dneska jsme se rozhodli, že uděláme takový tour de Rodos a kam pojedem? Na Jižní Cíp, jmenuje se to nějak Praso. Takže se ti tam bude líbit každopádně. Aha. Pojedeme možná i dál na úplně druhou stranu Rodosu, ne? Uvidíme. Tak. Tak, už jsme v naší pandě, on měl za úkol sehnat vodu, já jsem šel pro snídani, přitom jsem vzal toasty, donuty, bábovku, kafe a ledovou tříž. Já bych chtěl jenom říct, že tady je takový vedro a ty auta jsou tak rozpálený, že mě normálně popálilo tady tohleto železný, co máte na páse. Co tím se zapínáte, fakt mi to popálilo ruku, takže je tady fakt obrovský vedro. No, tady 35 stupňů ve stínu, v autě mi teďka píše 43 stupňů. Super, teď jedeme hodinu a jedeme na Prasonisi, což je takový ostrůvek na jižním sýpu ostrova a má to být jedno z nejhezčích míst na celém ostrově. Takže no, to posoudím já. To je moje příští titul. No dobrá, tam jedem. Tak jsme se převlíkli do suchýho a vydali jsme se na Monolithos Castle, se to jmenuje. Nějaká zřícenina hradu tady v horách. Daleko, daleko, cesta byla hrozná. Samý serpentiny, ale už jsme tady. Tak, se jdem podívat na hrad. Což je tak, že objevuješ, nemůžeš ještě mít do telefonu. Já jsem si chtěl vydat storíčko. Teď se natáčí. Převlíkl jsem se do bílý košile a zjistil jsem, že je zasraná od něčeho. Tak jsem smutný. Ach jo. Teď mi přišla SMS-ka, vítejte v Turecku. Tak vítej. Tak tohle je Vončo. My tady, jak největší trapáci, jdeme v pantoflíčkách. Tady píšou, že nesmíme vytahovat žádný kameny tady z toho hradu, takže Luby, nech ty kamínky na pokoji. Já si chtěl hrát. Nebudeš si hrát a nebudeš si brát? Hrát. Ne, ani žádný suvě... Nech to. Já si chci hrát. Nech to bejt. Já si chci hrát. Absolutně nestíhám střídat ruce z Instagram stories a na kameru. Sorry, když něco vynechám, it's not my fault. Co kdybych teďka jenom... Ne. Nebo? Je děvora. Jsem to právě teď řekl, on to zrecykloval po mně. Dokaž to. To je co? Kameně všude. Ten strom seš úplně ty hubenej s tím květákem nahoře. Ha. Dívej, teď to jsem já. Ten jsi hubenej. Tak kdybys to měl být ty, tak je to baobab, že jo, samozřejmě.
přesně tam bych se chtěl teďka dostat, ale cesta vypadá takhle. Toho strmýho pádu dolů se nevšímejte. Vsadím se, že tam vede určitě nějaká jednodušší cesta, ale... Žádný ale nemám, prostě jdu tudy. Cesta je tudy. Super. Paráda. Dneska už máme čtvrtek, pátek. Dneska už máme pátek. A je poslední den naše autíčko. Poslední den máme našeho oříška tady. A dneska jsme se teda vydali na Lindos, což je takový městečko tady u vody. Tady jsou takový ty typický bílý baráčky a je tady hrozně hezká pláž. A tady tenhle mrčel celý trip, že tam chce jít, že tam potřebuje se jít vykoupat a udělat fotku, takže jsme tady. Půjdeme do města, půjdeme si dát nějaký dobrý jídlo tady z nějaký hezký restaurace zase a půjdeme na takovej hrad nebo akropol, já nevím, co to přesně je, ale zkrátka je to na kopci Lindosu a je to hodně hezký. Jo, a přesně tady někam momentálně jdeme. Já nevím, jestli to vidíte, ale jsou tady všude ty kozy, který lezou po těch skalách a chodí tady pít normálně jako slanou vodu z moře. Tady nahoře jich je někde víc. Ty nepij to, bude ti blbě. My už jsme teda asi po 2,5 hodinové koupačce. Tam jsou kozy, tam někde spí, je jich tam asi 12. Je tady nádherná voda. Úplně křišťálově čistá. Ze všech míst a pláží, kde jsme zatím byli, se mi tohle líbí asi nejvíc. Je tady hezký výhled, tam je takový to typický bílý městečko. Na jedné straně máte prostě ty hory, tady je hrozně čistá voda, není tady zase tolik lidí a máte celou dobu výhled na to městečko. A není jenom písčitá, není ani jenom kamenitá, je taková jakože tak nějak jako decentně. No je to tady hezký, moc hezký je to, viď? Už jsme zapluli do těch bílých domečků, jsme tady teda totálně ztracení, je to tady ale hrozně hezký. A snažíme se najít nějakou restauraci, ale je tady docela drahý, takže uvidíme, co najdeme. Jsou tady všude kočky. Don't be shy, otoč se. Takovej řecký Niňo. Niňo je prosím vás naše kočka. Já mám pocit, že jsme vlezli někomu na dvorek, ne? První pán, co nás chytl v uličce, tak nás dostal a... Je celkem snadná oběť. Prej tady mají nejhezčí servírky a nejhezčí výhled, takže jsme sem samozřejmě museli jít, tak já takhle vstanu. Ty restaurace jsou tady fakt mega prázdný a teďka tohle! Wow! Tady možná nic neuslyšíte, protože tady docela fouká, ale... Zamavej. Už nám dorazil předkrm, chceš ho odhalit? Voní to mega dobře. Já jsem teda objednával mušle, ale... Já vám ještě ukážu, jak profesionálně jíst mušle a nevypadat jako turista. Nejdřív oni si na to dají citron a teďka místo příboru si vezmete tu prázdnou mušle a tím si vytáhnete tuhle tu. Voilà. Jen co jsme se vrátili z toalety, tak už tady máme nachystané jídlo. Já mám nějaký kuřecí maso s krevetama, slaninou, takový myšmaš, ale vypadá to strašně dobře. Luboš má suvlaky. Kuřecí suvlaky, tak nádherně. Tak to ochutnám. No to nejde. Takže máme třeba tak hodinu na to, aby jsme se tam vyšplhali, udělali fotky, prohlídli se to tam. Já vypadám fakt strašně. Možná žádný fotky dělat ani nebude. Tak jsme se sem vyškrábali a jenom taková malá rada, vstup je tady 12 Eček. Vypadám fakt šíleně, ale chtěl jsem vám říct, že pokud máme pod 25, tak to máte zadarmo, my jsme čekali nějakou discount. A na tom je doslova napsaný, že 0 euro. Takže máme za free, ale zavírají za 15 minut. Thank you.
máme sobotu a dneska s naší cestovkou jedeme. Kam jedeme? Do Rodosu? Jdeme do Rodosu a já jsem úplně uřícený, protože jsem musel utíkat pro roušky, jako jsme je zapomněli a tady v autem musíte mít roušky. No, ale jdeme fakt jak takový ti účastníci zájezdu prostě s celým autobusem. A budeme mít průvodkyni. To bude strašná ostuda. Tak už jsme v Rodosu, musím říct, že to je velice český zájezd a myslím si, že velice snižujeme věkovou hranici zájezdu. Ale je to hustý, stojíme tady a za náma vidíte místo, kde možná stál rodský kolos. To je to tam vidět? Jo, tady jsou ty takový sloupy, no. Tak tam měl být ten týpek. Ale není to úplně jistý. Jakože já bych tomu chtěl věřit, ale jelikož by to byla tak vysoká socha, tak by bylo dost pravděpodobné, že by to nevydrželo staticky. Takže se neví, jestli tady fakt byl. To proto tady bylo jenom 60 let, že? No ne, on by no, nevydržel. To už je moc kalendárium tady. To už. Hlavní pointa je to, že Lubomír teďka žmoulal asi 4 hodiny v ruce žvíkačku, nevěděl kam jí dát, tak ji hodil na zem. Neřekl mi o tom a já jsem na ní šlápl. Takže děkuju. Ne, tak já jsem... Děkuju. Tak právě se nacházíme u řeckého stadionu, kde se trénovalo na olympijské hry. Trénovali pouze muži, mohli trénovat pouze nazí. Zde se nachází amfiteátr, kde probíhaly divadelní hry. Už jsme se odpojili od skupiny a šli jsme na prohlídku středověké nemocnice, která je považována vlastně za první nemocnici v Evropě, což je docela hustý a vypadá tady úplně mega. Řezali tady lidi. Jo, řezali tady lidi, no. Léčili je jenom šutrama, bylinkama a ještě něčím, takže to bylo docela hustý a měli tady dva chirurgy, takže ve středověku to muselo být docela brutální. Mood. To jsem úplně já. Ještě jsem vám zapomněl říct, že vlastně i v tomhle muzeu platí to, že do 25 let jste tady zdarma, což je docela hustý, protože si můžete celý prolíst, dělat si fotky a mám to prostě zadarmo. Právě jsme tady zakempili do jedné místní restaurace kavárny. Já jsem si dal cappuccino Freddo, protože prej ho tady mají vyhlášený. Usměj se, ne, taky. A je tady mega roztomilý. Nakonec jsme si dali každý ještě brusketu s bazalkovým pestem a rajčatama a parmezánem. Bylo to strašně dobrý, bylo to strašně velká porce. A brusketu to bylo přes celý talíř. Přes celý talíř. Teď už je večer a za chvilku pojedeme zpátky, ale je tady večer mega hezký. Je tady mega hezký. Je tady mega hezký. Strašně mi to tady celou dobu připomínalo Game of Thrones a pak jsem se dozvěděl, že ti rytíři, co se tady celý postavili, se vlastně pak přesunuli na Maltu a tam začali stavit ty budovy a část Game of Thrones se právě natáčela na Maltě, takže už vím, proč mi to tak do sebe zapadá, protože jsou to vlastně budovy od stejných stavitelů, já nevím, oni to asi nestavili, ale to prostě nepadovali. Já jsem říkal, že za mě to tady vypadá jak Bouzov. Já si normálně sednu. Ne, ale teď kdybych na to aspoň skočil nějak, nebo a ne, jsem prostě přišel a takhle jsem si sednul. Já jsem myslel, že to byl jenom rošt. A co to je? Celá post. Ne, to je rošt. Ty to máš na zemi. No a teďka beze srandy, Luboš šel teďka dělat Karen na recepci. Vidíte, jak tady ten prostor a tam ten prostor prostě není? Myslím, že to trošku přehání s tím all inclusive. Tak už tady máme pondělí, postel je opravená. Samozřejmě opraváři přišli zrovna, když Lubomír zdrhnul a já jsem se chystal na pláž, takže jsem je vychytal já a takže si mysleli, že jsem to udělal já, což byl docela trapas. Včera za náma přišla ještě jedna slečna z Česka, tak jsme měli ještě pár drinků a pak jsme šli spát. Dneska jsme museli vstávat kvůli checkoutu. Budeme muset vydržet ještě celý den někde tady v areálu, protože nám letadlo letí až v 11 večer a takhle asi prásta v balení. Long time no see. Už je v podstatě náš poslední den. Ne, že poslední den, máme poslední hodiny. Když na druhou stranu, běž na druhou stranu a potřebuji. Opět mám červený slaž, je fakt dobrý. Už nám zbývá kolik? 2-3 hodiny? 3 hodiny do té doby, než budeme muset opustit hotel. Naštěstí nám nechali all inclusive pásky, takže jsme mohli využívat jídla a pití a všecko a zůstat v hotelu, což je fajn. Teď jdeme udělat tady do nejbližšího městečka nějaký fotky. Já mám tady na sobě krásný merch, kdyby náhodou se vám já to líbilo. Já mám na sobě krásný merch, já mám na sobě kdyby se vám merch. Můj merch líbil, realgeek.cz, budete mít i odkaz dole v popisku.
chtěl teďka udělat hezký fotky na Hrdlička Collection Instagram. Snažím se tady aranžovat, ale vypadá to furt jak mrtvola. Já nevím, co mám dělat. Tak asi žádný fotky nebudou. Řekl bych, že teďka nejvyšší čas, dokud jsme ještě v hezkém prostředí, případně to ukončit. Vůbec nevím, co z tohoto videa vznikne. Určitě mi dolů do komentářů, počkej, tady fouká vítr. Dolů do komentářů napište, jestli jste byli letos někde na dovolený, nebo jestli to necháváte na příští rok a případně kam. A si fakt myslíš, že tím, že ses otočil o jeden metr, tak ten vítr jako vstal? No, já jsem doufal, že budu jako blokáda toho větru, že jako přes mě to nepůjde. Jako jsi veliký, ale ne zas tak. No, kde jsme to přestali? U těch lajků. Nezapomeňte dát like a odběr. Určitě se koukněte dolů. Podívejte se na můj Instagram Lubos Kulisek. To udělejte, až se kouknete na realgeek.cz, na link v popisku, kde si budete moct objednat tady tenhle můj krásný merch. Nebo třeba Ježíšek může objednat, tak můžete dát jako tip. Já vám teda už děkuju, že jste koukali na tohle video a my se budeme těšit snad zase brzy. Hlavně na tu halloweenskou edici u dalšího videa. Pusinky se tady posílají.